Dobrý večer, vítejte u sledování víkendu. Dobrý večer, zdraví vás Víkend, magazín televizních novin. 26. dubna, tedy pozítří, uběhne přesně 20 let od exploze v jaderné elektrárně Černobyl. 26. duben 1986 se stal jedním z nejčernějších dnů 20. století, z jehož následky zápasíme dodnes. Třeba nejvíce zasažené Bělorusko zaznamenalo 30násobný nárůst rakoviny štítné žlázy. O 50% stouply případy leukémie. Následky by nemusely být tak strašné, kdyby sovětská vláda téměř 3 dny celou věc netajila. 3 dny, během kterých se už radioaktivní mrak prohnal půlkou Evropy a během kterých byly smrtícím zářením zasaženy 100 000 nic netušících lidí v okolí elektrárny. Reportáž o černobylské katastrofě připravil Tomáš Hauptfogl. Byla sobota 26. dubna 1986. 1 hodina 23 minut 44 vteřiny po půlnoci. To byl okamžik, kdy planetu Zemi potkala nejhorší jaderná havárie v dějinách. Kdy radioaktivní mrak několikrát obletěl celý svět. Kdy zemřeli desítky lidí přímo na místě a další 10 000 později na ozáření. A další mrtví stále přibývají. Ten Černobyl nebyl jenom ty přímé následky v podobě ztracených lidských životů, ale znamenal třeba to, že několik set tisíc lidí se muselo odstěhovat a vlastně natrvalo ztratilo svůj domov. Měla to být obyčejná noc v tehdy téměř nové elektrárně. Reaktor funguje teprve 3 roky. V plánu je test, který má prověřit práci reaktoru, když se odpojí turbína. Test, který nikoho příliš nevzrušuje. Třeba ředitel elektrárny je doma a spí. A ve Velíně jsou jen mladší operátoři, kteří na test nejsou proškoleni. Na test, který však změní historii. Protože si nikdo nepředstavoval, že může dojít k takové kombinaci, kdy se zároveň projeví jisté konstrukční nedostatky, které ten reaktor měl, a zároveň do toho zasáhne tolika nešikovnými kroky obsluha toho reaktoru. Obsluha netuší, že tento typ reaktoru se v nouzových podmínkách neočekávaně přehřívá. Test začíná. Zbývá 40 vteřin do katastrofy. V 1 hodinu 23 minut a 4 vteřiny odpojili turbínu. Ta začala jet samospádem. Reaktor se začal okamžitě přehřívat. V 1:23:40, tedy po 36 vteřinách, se ho rozhodli vypnout zmáčknutím tlačítka AZ5. Je pozdě. Tlačítko AZ5, které by normálně reakci zastavilo, teď naopak ještě přidává pod kotlem. Za další 4 vteřiny to přichází. Ve chvíli výbuchu je odhozeno víko reaktoru vážící 2000 tun. Celý reaktorový sál je rázem v troskách. Samotný reaktor se mění v sopku, která do vzduchu chrlí 8 tun radioaktivního materiálu. To je 400krát víc než v Hirošimě. Tak to vzpomíná vedoucí technik Oleg Gemrich. Nejdřív jsem vůbec netušil, co se stalo. Byl to ohromný výbuch. Připadal jsem si jak na jiné planetě. Staral jsem se hlavně o sebe. A když jsem zjistil, že žiju, uslyšel jsem křik ostatních kluků. V tu chvíli nikdo nevěří, že reaktor je zničen. Za 4 minuty jsou na místě hasiči, kteří si myslí, že hasí obyčejný požár. Dostávají však smrtelné dávky radiace. Zvracejí, omdlévají. Jsou odváženi do nemocnice, kde jich do několika dnů zemře 28 z celkových 68 členů jednotky. Stejně tak jako 3 technici elektrárny. Nejprve jsme jen zčervenali. Do té doby jsme normálně chodili, mohli jsme se hýbat. Pak už jsme nemohli ani vstát, museli nás krmit. Byla to hrozná bezmoc. Měl jsem bolesti, opravdu velké bolesti. Šokující zpráva ráno dorazí do Moskvy. Strůjce perestrojky Michail Gorbačov, který je u moci teprve rok, se rozhodne všechno tajit. Takhle to v ten den vypadá třeba pouhé 3 kilometry od elektrárny v městě Pripyať, kde bydlí všichni její zaměstnanci. Po ulicích jezdí transportéry, policisté mají roušky, ale obyčejným lidem neříkají nic. Děti si hrají na pískovištích. Hladina radiace je přitom 7308krát větší než obvykle. Je tam takový les, který je právě mezi tím městečkem Pripyať a mezi Černobylem, tak ten během několika dní úplně zčervenal vlivem vysoké radioaktivity. Až druhý den, poté co záběry stále žhavého kráteru dorazí do Moskvy, je rozhodnuto Pripyať evakuovat. Nikomu se ale přesně neřekne, jak je situace vážná. Ve 14:00 se 50 000 lidí nasouká do 1200 autobusů a odjíždějí pryč. Myslí si, že se za pár dní vrátí. Ve skutečnosti už svůj domov nikdy neuvidí.
Vzala jsem si jen jeden kufr, do kterého jsem dala věci dětem. Já jsem jela jen v tom, co jsem měla na sobě. V šatech a pantoflích. Vláda vymýšlí způsob, jak hrozivé následky v okolí reaktoru odstranit. Roboti nefungují. Do Černobylu tak sváží tisíce vojáků základní služby, kteří sice uklízí v 30kilových olověných oblecích, ale není jim to moc platné. Představte si, kluci pracují, házejí lopatou, rozhrabují grafit a najednou odhrabou palivový článek. Kluci tam dostali obrovské dávky záření. No nebyla to fabrika na špagety, bohužel takhle to tam vypadalo. Takových vojáků se postupně v elektrárně vystřídá téměř 600 000 a tisíce z nich později zemřou na následky ozáření. Ve stejném ohrožení jsou i posádky vrtulníků, které sypou do chřtánu reaktoru materiál, který má zamezit dalšímu unikání radiace. Dojde i k tragédii, kdy se jeden vrtulník zaplete dola na jeřábu a zřítí se do žhavých trosek reaktoru. Celá posádka 8 lidí nemá šanci. Začíná se připravovat stavba obřího betonového sarkofágu, který má zakrýt to, o čem se svět nemá dozvědět. Tady byla celkem nepochopitelná z dnešního hlediska snaha říct co nejméně informací. Hlavní akcí tohoto období byla oslava 1. máje a všechno bylo podřízeno tomu, aby nebyl ohrožen svátek práce na 1. máje. Jenže taková nehoda se nedá tajit dlouho. Ještě v den havárie pořizuje americká špionážní družice tento záběr, kde je vidět žhavé jádro reaktoru. Další problém. Radioaktivní prach se rychle žene Evropou. Skandinávie, střední, posléze i západní Evropa. Když Švédové 3. den po havárii začnou pátrat po příčinách zvýšené radiace, Sověti musí přiznat barvu. Až 70 hodin po výbuchu. Prohlášení nejvyššího sovětu. V atomové elektrárně Černobyl došlo k nehodě. Byl poškozen jeden z reaktorů. Svět začíná běsnit. Západní noviny popisují katastrofické scénáře. Ve východním bloku je však ticho po pěšině. V Kyjevě, který je od Černobylu pouhých 100 kilometrů, stejně jako v Praze se bujaře slaví 1. máj. V Československu je hladina radiace o 60% vyšší než obvykle, což není ve srovnání s Ukrajinou nebo nejhůře postiženým Běloruskem životu nebezpečné číslo. Přesto se vše tají. My jsme věděli, jaká je situace, věděli jsme, že není třeba žádné paniky, není třeba přijímat rozsáhlá opatření. Tohle všechno se v prvních květnových dnech dalo říct. Nešlo to. Nezničená část elektrárny Černobyl fungovala až do roku 2000. Dnes ji obklopuje 30kilometrová mrtvá zóna, kam civilisté nesmí vstoupit. Pripjat je město duchů, odkud si nikdo nic nemůže odnést. Je to zřejmě jediné místo na světě, kde nelétají žádní ptáci. Všude kolem je hrobové ticho. To je výsledek testu, který před 20 lety v jaderné elektrárně Černobyl téměř nikoho nezajímal.